should be interesting. Zdravíčky, dobrý lidé, vítám vás zpět. Biohazard Joker.cz, pokračujeme z toho úplně samého místa. Já jsem se vlastně nepohnul s ní ani o milimetr s tou hovnama mazanou Jill, vidíte, no jo, ona vlastně předtím vylezla z kanálu, no tak. Ale já bych tu možná vyhledal jako nejbližší umyvadlo a aspoň ze sebe spláchnul ty hovna. Ale to je vedlejší. Chtěl jsem jenom říct, že pokračujeme prostě hned tam, kde jsme skončili. Tak, tady si zavoláme plošinu, nebo vlastně most si tu zavoláme. Je to tak. Jo, počkej, my už dostáváme. Jo, ve scénáři B, co hrajeme, tak dostaneme tuhletu super blbl věcičku už tady. Já nevím, jak tomu mám říkat, nějaká frekvenční měnič nebo co. Já to nebudu říkat jako, jo, sice mám ty in real life titul inženýr, ale nechce se mi prostě tady vymýšlet z hlavy, jako je, že to je nějaký měnič vysokofrekvenční, nevím, co to je, takže tomu budu říkat neodborně blbl věcička. Takže tuhle blbl věcičku tu musíme teď použít a jo, takže vlastně hned se vracíme tady za těma šikulama. Oni předstírají, v českém znění předstírají, já vím, že vy tu jste. Vy špíny, kam jste? Oni odlezli, my jsme se tam vrátili do té kafetérie, nebo co, aby mi udělali druhý jumpscare. Kam zmizeli? Tak to jako šli tamhle bez povolení, oni nemají kartu, nebo nemají ten náramek, ale určitě šli tam, ne? Kam zmizeli? Tyhle to, tohle... Aha, oni se despawnuli na to samé místo, jako byli předtím. Jo, dobře, tak jen zapomeňte na to, já tam nejdu. Jo, sice jsou tam ty náboje do toho Spark. A ty ses jako, proč seš ty tady? Proč ty seš tady? Děkuju. Je takhle odškrábnu. Ono tomu neubírá tolik těch životů, noži neubývá tolik, když jenom s ním jako škrabete, ale když ho použijete jako self-defense weapon, jako když ho do někoho bodnete, tak tomu ubírá víc, no. Takže je lepší s ním škrábat ležící zombíky. Výborně, takže co je tam napsaný? OSS, takže to musíme zase namodulovat. Jo, a tamhle to jsem si mohl nechat v bedně, že jo. Ne kombiné, examiné, žádný kombiné. Takže space potřebujem, jak se přendává na OSS, jo, Ečkem k Včkem, OSS. A potřebujem, to není vůbec ono. Výborně, skoro na první pokus. Return a use, počkej, musím udělat tohle. Use. A odevírej hned. Tak, tohle mi dej, to je sidepack poslední. Oceňuju, Bobe, tebe nechci, teď je už jenom nějaká tady poznámka, na to kašlu. Tady je to asi vyluxovaný, jo, to je už celý vybraný. No, tady jsou ty náboje, ale stejně ten Sparkshot určitě nepoužiju, jako vždycky, že jo. Jako pokaždý, když hraju Residenta, tak prostě Sparkshot nepoužívám. Jsem ho zkusil jsem ho na toho Birkina, že jo, jak mi radil internet, dobří lidé z internetu mi radili, abych použil Sparkshot na Birkina. Je to velmi efektivní, že jo. No, ale možná ne na tu puzzlovou formu jeho. Tak, ještě si tu vyhážu ty nepotřebný krámy, jako třeba tohleto na ten Sparkshot. Možná ho zkusím ten Sparkshot jako do nějakých těch posledních fází Birkinovo, ale nezaručuju. Tohle tu můžem vyhodit, tohle tu můžem vyhodit, tohle beru všechno, no, vyhodíme tu granáty, necháme si jenom jeden u sebe prozatím, aby jsme měli místo na další. A to bude všechno. Tak, saving, ještě jednou, Splezírus. Jen tak z plezíru, protože te v téhle hře nikdy nevíte, ačkoliv oni jsou tu autosavy, že jo, to není jako origi, kdybyste jeli originál Resident Evil 2, savejte jak jenom můžete, pokud máte samozřejmě inkribony, bez nich to moc nejde. Ale já myslím, že máte stejně nekonečno, ne, nebo možná v Resident Evil 2 ne, ale ve trojce určitě jo, tam máte nekonečno, my teda v originálních hrách. Ale na vyšší obtížnost máte i v Resident Evil 3, jako omezený inkribony. Jak je to v češtině inkribon, jako ingoustová páska nebo něco takového. O, tak tady bude záseky, ano, trhance, protože tady bude kouř. Tak, tady si něco menšího poberem, takže samozřejmě kitku pojídací, tu si tu vezmem, ale hned si asi stornu. Tak, možná
teď by možná byla vhodná chvíle si vzít bouchačku, normální pistolku, protože nýbrž a jelikož... Máme hodně granátů, koukám. Nýbrž a jelikož máme nějaký to large, tak si vemem tyhle, tuhle ganku a tohle tu teda vyhodíme, tohle taky a vezmeme si ten revolver, který střílí tohle. Doufám, že nedělám chybu nějakou extra velkou. Protože teď budou jako takový jenom zombíci, ale budou tam i likři, to je fakt. To je fakt, co to je? Je to vypadalo jak převržená plechovka s kolou. Dobrý, jak to je gunpowder. Možná si nějaký ten... Něco vytvoříme, nějakou... No, tady to všechno prohledaný. Já to teď nebudu ukládat, asi dělám chybu, ale who cares. Tak. Tady nic. Upgrade, jo, to potřebujeme zase tamhle to, že jo. Jak na to se na to jenom kouknu a Clara automaticky prostě zamíří ten jednoraný kód. Jo, sem nemůžem, potřebujeme access denied. Access denied. Přetrhej ty vazby tady s tou rostlinou, prosím. No, tak mě napadá, že jsem si ale nevzal jako dostatek amunicie. Ty tam ještě vys, chvilku. Chvilku tam ještě vys, děkuju. Tak. Savana, bitch. Ano, ano, ano. Je to velmi strastiplná cesta, květin. Můžeš se přestat twitchovat, díky. Díky. Díky, že se přestaneš twitchovat. Tak a teď ještě musíme spálit. Hnido. Zhoř. Doufám, že teď vzplane. Díky. Já už jsem myslel, že ne, že to prostě se uhasí a čau. Tak, přebíj to, prosím tě, slajery. Aha, zase flashbang další. Jo, tady dostaneme tu kapsuli. Já už znám Resident Evil, no, teď tam jakoby vypustí jed, ale v zkušenosti je jenom nějaká voda. Takže to ještě posílí tu rostlinu smrtící. Tak, děkuju moc. Jdeme zase na fetch quest. Jo, tady budeme zadávat ty kódy, divný, ale... No, ale musíme napřed najít takovou tu Nobelovu cenu za Oscara, že jo? Nebo jako tu Pulitzerovu cenu, ne? Tu vývrtku. Tak, ale tady bude hodně květin. Hodně květin. Co to tady máme? Květinu? Ale tu hodnou, ne tuhle tu. Tak jo. Se do ní netrefím zase. Dobrý, jedna cibule pryč. Druhá cibule pryč. Teď se bude zase twitchovat jako jak z nějakého japonského hentai porna. To jsem neřekl. Ty vole, to si děláš srandu. Ještě jo, ještě chceš sestřelit tu na tom rameni. Doufám, že nejde nikdo za mnou. Tak, zhoř. Ty italiánská hiphopácká. Hup. Zhoř. Tady něco doplníme, zase nějaký to žrádlo. Já to možná půjdu ještě nechat zpátky vysypat, protože už máme skoro plný inventář. Tak, ty máš granát, že jo? Tady ten máš vždycky granát, tenhle ten týpek v tom žlutým. Vždycky prostě u sebe nechá granát. To je divný, že... Nebo to je jenom kostým? Nebo jako oblek, ne kostým, ale... nějaký cosplay, že dělá. Ale je prostě na nějakou bakterii, ale... To je prostě jenom oblek, já... Ne, to vypadá, že tam je někdo mrtvej, že jo, v tom. A že se prostě z něj nestal zombík. Z některých lidí se třeba nestanou. Co já vím. Jo, tak tady to musíme vědět, tohle ten kód, jenže my ho nevíme. Tak, tady ještě něco tu je, že jo? Ještě nějaký spis a možná ještě nějaký něco tady ještě je, ne? To už je jenom tamto pro tu ampuli, že jo? Dobrý, takže o co můžeme... Jo, dobrý. Ne, počkej. Ne, furt tu něco je, ale já si nejsem jistý, jestli to tamhle to. Nebo něco na sebrání. Tak to by mi tam tady napsalo, ne? Že to je něco na sebrání. Tak dobře, budu věřit tomu, že už je to jenom tamhle ta puzzle hádanka. Tak, teď tu bude druhý květináč, ale my se s ním nebudeme zdržovat. Jo, zhořel, dobrý. Já už jsem se lek. Jo, takhle on spadne za nás, tak počkej. Koukneme se na tohle a musíme si to zapamatovat, aby jsme otevřeli tady poklop a jenom ho oběhnu asi. Je pauznutý čas, že jo, teď mi nemůže jako ublížit ten květináč. No snad jo. Takže je to obrácený L podtržený, dvojtečka,
takhle pizzy zubka doprava, dlouhá dvojitá čára. Takže obrácený L podtržený dvojtečka, pizzy zubka doprava, dvojitá čára. Už to nebudu pamatovat za chvilku. Takže obrácený L podtržený dvojtečka, pizzy zubka doprava, dvojitá čára. To tu spad další nebo co? Nebo se tam ten portnul jinam? Tak. Jak to bylo? Takže podtržená, obrácený L podtržený, dvojtečka, pizzy zubka doprava a dlouhá dvojitá čára. Enter. Na to se napiju. Ach jo. Tyve, tenhle ten, kdyby tady nebyl tenhle ten donášecí quest, tak už můžeme, kde je, počkej, on je tady. A už je tu i ten druhý tu, on se do toho nějak opřel, do toho pochodu. Viděli jste to? Ježišmarja, on je tu ještě jeden, aha. Okej, okay. Teď mě obklíčí, že jo, to, řekni mi, že mě obklíčí, řekni mi to, pojď vole. Já jsem si ale měl ještě vysypat ty věci z toho inventáře, kikot. Teď se mi hodně bude špatně tady manipulovat. Kolik mám, tu se budu muset ještě sem vrátit. Tak nabito ale mám, tohleto, dobrý. Tak, tudy má, počkej, na druhé straně jsou ještě náboje a ten, nevím co. No má mapa asi, mapa. A gunpowder, jo. Možná bychom mohli zkombinovat, no ale to nedostanem tyhle ty náboje, že jo, to dostanem ty 9mm. No ale i tak, no co s tím jinýho. Bych si potřeboval tu druhou gunu. Tak si ji pak vezmem. Zase prostřídáme Gandalfy. Ach jo, těžký život prostě let's playera. Tak, tady ještě nebudou ty likři, ty budou až tamhle v té chodbě. Já potřebuji otevřít tady, protože tam je myslím bedna a úložiště. A jelikož už máme tenhle ten, tuhle tu blabla věcičku, tak bychom to mohli udělat hned. Tyhle ty budou vstávat už, nebo jo? Já se beru tohle, dík. Co je tady? Nic. Jež tamhle se objeví ty likři. Já na ně asi nebudu plejtvat ty flame náboje. Ty likry bych mohl dát možná magnumem. Tím magnumem, co mám. Já nevím, co je dobrý, no, na ty likéry. Na pany vaječňáky. Urf! Dobře, urf. Změníme to na urf. Ne, muf, afs, urf. Dankeschön. Return, spatce, ne. Use. Tak teď budou všichni kolem nás ožívat, já vím. To každý ví. To každý zná. A myslím, že když jednoho škrábnu, že jo, že kdybych se jich chtěl zbavit teď těch zombíků, tak stejně začnou všichni ožívat najednou. To je prostě jako i skupinová terapie, že jo. Všichni zombí ožívají najednou. To zkusím. No možná, že ne? Hele, ty jsem uříz nohu, káče. Káče. Ten byl asi dead úplně, toho jsem nemusel krájet. Už mám trošku mrtvej nůž? Malinko. No jo, já vím, že chceš. Blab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 l
Tak mám takhle zlikviduju nožky. Jo dobrý, ještě třikrát se netrefím, aha. To nabíjení týhle, ono je možná trošku silnější ten kalibr, ale... Ale to je asi tak všechno, ale to nabíjení, to prostě je pain in the ass. Nabíjet tuhle tu zbraň. On hodí nohu. Tak. Fuh. Dobrý, máme druhý nožík, takže si nemusíme dělat hlavu, že plýtváme nůž. Tak, další. Jo, aha, počkej, my máme max těchhle těch, tady byla nějaká, jako nějak moc těch nábojů, ne? Do granátometu. To ještě tady máme něco, tyhle, my opravdu budeme za chvilku bohatýři. Tak, vyhážu si tu nepotřebný kokotiny, jako, no asi i tohleto teď, protože teď jako stolik nábojů jako nepůjdu dál, takže tohleto vyhodím, tohle vyhodím. No, gunpowdery můžu možná rovnou smíchat, kombiné. Že bych šel na ty likry s tím SMGčkem, nebo s tím Magnumem. Zkusím s Magnumem, tohle vyhodím.
vyhážu všelijaký kokotiny, to potřebujem. Tohleto, počkej, si stornu, tady z toho si nějaký stornu, je třeba takhle 5 jich stornu. Tohle si necháme, tohle stornu. Co jsem chtěl, jo. Tu druhou pistolku určitě, protože do tý máme docela, teď vela nábojou. Docela hodně vela nábojou, takže teď si vezmeme ještě. Jo, počkej, ale ona se vlastně dá střílet s tím, já to schválně zkusím jako, ne jako nahulvat a zkusím s tím revolverem, protože vy můžete střílet s tím revolverem 9mm, anebo ty magnumový, že jo, náboje. Já to udělám nahulvat, a jak jsem s tím nikdy nešel střílet ty 9mm, možná ze začátku jenom, tak teď s tím budu střílet. Tak, ale potřebuji nějaký ty magnumy. No a už mám zase zaplněný inventář. Počkej, tak uděláme tohleto. Kombiné. Aha, maximálně 60. Oh. Tak jo, takže ještě jinak. Tak tohle stornem. A to je asi všechno, no. Tak nám zbývá pár slotů. Tak. No jenže problém je, že tam nebude jeden likér, ale dva likři. Dva! Jo, aha, ono to má maximálně 5 jako nábojů v tom bubínku taky, když mám magnum. Tak jo, vole. Tak jo, to vole. Tak jo. Tak jo. Jo, dobře. Jo, dobře. Dobře. Dobře, on ještě přežil, on jako schytal 3, já jsem se jednou netrefil, ale ten likr schytal 3 magnumy a přežil. Dobře. Platí, platí. Pane Capcom, to platí. Děláte srandu, jako. Likr přežil 3 náboje z magnumu. No dal jsem tam ty magnumový, ne, náboje, no. Jasně, těch mám, je už jenom 7. 60 mám tam těch. To je zlej sen tohleto. Už je dead, jako navždy, jo? To aimnutí prostě, ne. Špatná volba jít do likra magnumem, špatná. Špatná. No ale čím teď jiným, no, tak vlastně se zabiju tím plamenometem, no, raketometem. Já mám jednu kytku, OK. A teď ještě nemůžete kombinovat tady ty náboje, takže... Můžeš prosím tě něco vymřít třeba? Zhebni, zrůdo. Už seš mrtvý, jo, navěky, pečený, vařený tady s námi. No tak jako magnum hodně, hodně zklamal oproti likrům. Kolik jsem měl nábojů? Asi 10, ne? No. Já nehraju. Piky, piky na hlavu. Jo, tady máme tu Nobelovu cenu. To je ten Nobelova cena za Oscara, že jo, tohle. No, ty si dejat na furt, to vím. Jo, ty to nepotřebujem, tohle. To je zase part, že ano. Počkej, ale já tam ještě nemám. Já to tam musím teprve jo, jasný, teď jsme dostali tu Nobelovu cenu, s tý dostaneme kód, musíme jít teď úplně zpátky, pak tam napustit tu tekutinu a pak jít až sem zmrazit. Me smart, já jsem zapomněl, tohle je Resident Evil, tady nemůžete dělat všechno najednou. Tady nemůžete jako postupně nějak jít, ne, ne, ne. Tohle je Resident Evil, brácho. No. Jsem měl ty likry oběhnout a vykašlat se na to. Nevermind, už jsme to udělali takhle, tohohle střelím do hlavy magnumem, už jenom proto, že mám 2 náboje a nevím, na co je budu mít. Nazdar. A teď je tu, jo počkej, musím změnit náboj, protože teď tu bude ta kytka, padne ze schodů, že jo? Ne, padne ještě jeden tenhle, jo, ale kytka je tu stejně. A on padne taky, aha. Super, takže dvojí hrozba, paráda. Resident Evil. Doufám, že ta kytka zhoří, děkuju. Ty vole, ona jde snad na mě, ne? Nebo... Jsem se lek, jako proč tam tak mrouská nahoře.
Má kotník, jo, má kotník v hajzlu, dobrý. Tak, ještě tohleto. Jo, dobrý, 5 nábojů do nohy, noha stále drží. Účes stále drží, asi používáš šaumu, ne? Head and shoulders. Nebo co to je, jak Schwarzkopf, účes stále drží. Tak tady ta používá, nevím co, noha stále drží. Co je tohleto, somebody's note, no. Díky, nepotřebuju. Přesně tak, ty se tam odplas, tam se odplas. Tak teď si tu odemknem. 5 nábojů, noha stále drží. Tady můžeme vyhodit nějaký blbosti, co jsme dostali. Jako třeba tohle. Tohle. 5 nábojů do nohy, zombíkovi 9mm a noha. Jako nová, jako nová. Tak, 1 náboj mrtvej do magnumu. Jsme jí mohli možná taky dát headshot tím magnumem. Ono je to takový uspokojující, když se na ní pomstíte. Tak dáme, můžeme jí furt dát headshot, že jo, nebo jinému zombíkovi. Tak, mám všechno, jo, teď vlastně teď musím otevřít přece ty dvířka. Teď už bude tady naživu rostlina, já vím. Já znám ten Resident Evil. Tak, ještě druhou bradavku odstřelím. Ještě třetí bradavku odstřelím. Přestaň, nedělá mi to dobře, tohleto. Jak se netrefila. Good joke, Claire. Zhoř. Já si počkám, až zhoří, protože možná někdy vyjdete z animace a oni nezhoří. Tak, ty už seš mrtvej, tebe už jsem grilloval minule, to vím. Tebe už jsem grilloval, brácho, ty vypadáš hodně černě. A to není rasismus, je doslova je prostě uškvařený, je černý prostě, já za to nemůžu. Tak, koukneme se na tuto pulicerovou cenu. Tak, LL, jako L a obrácený L, potom malá tlustá, jednoduchá, nebo je to úzká? Já nevím. Oni jsou tam totiž dvě tyhle ty. A jedna je tlustá, jedna je úzká. Tak nevím. Takže je prostě dvojitý L, jedna prostě čára, takový jakoby Tetris, takže malá a čtverec a dvojtečka. Můžu si to pamatovat a snad jo. Tak, už si to nepamatuju. Takže jak to bylo? Tyhle ty LL, že jo, to bylo, to je tu jediný tohle. Potom je tam, tahle ta malá tam byla. Tohle, ten Tetris, že jo, a dvojtečka. Chvalme pány na nebesích. Ještě 7 minut, to bych ještě mohl stihnout dodělat. Tady můžeme už tu policerovku odstranit. A teď, jo, teď musíme jít tady. Tady bude, že jo, tady bude čekat baklažán. Ano, tam běž, to je ono, tam běž. Neotáčej. On se musel otočit. Teď tady bude ten druhej, že jo, mi blokovat cestu. No, tak jo. Takže se musím stejně jednou zbavit. Ještě jsem se do něj ani netrefil. Já jsem je měl nalákat takhle, to je nejlepší. Je nalákat, já nebudu play 2 náboje, sorry, jako hoši. Pojďte sem oba. Jste úplně tupí, hahaha. Jste úplně tupí. Ne, já radši budu držet hubu, nebo najednou to oběhnu a já budu koukat. Dobrý, a teď musíme zase udělat tohleto s tím mixováním, to se mi za Leona, myslím, do Let's Play povedlo docela rychle, ale za Claire nikoliv. Jako offscreen se mi to nikdy nedařilo, tak uvidíme, jaký to bude teď. Já vím. Teď musíme frknout tuhletu, myslím, musíme přečerpat. Počkej, když máš kru teď, tak se to přečerpá. Jo, tak musíme takhle. A teď to zkusím přečerpat. Ne, to bude málo. To je žalostně málo. My jsme to měli nechat. Ne, to už jsem vůbec nechtěl, tohleto. Já mačkám už jenom tak random tlačítka. Takže teď to přečerpáme tady do toho. Teď je vyměníme. A potřebuju vlastně ještě jednou. Ono je to vlastně dvakrát, a co je teď ve prostřed, tak je to dvakrát, že jo? Takže já potřebuju teď tyhle svičnout a tyhle ty přečerpat do tohohle, potom tu malou přečerpat do ty velký, ano. Tak, teď svičnu tyhle a
teď to přečerpám tady do toho, protože jsem to na začátku přečerpal úplně kreténsky, výborně. Tak a teď ještě, co musím udělat teď? Jo, teď musím, no to stejně, ale musím takhle, teď tyhle svični, teď tyhle svični, teď tyhle svični, přečerpej to do tý malý. A teď, když to přečerpám tyhle dvě v tu vlevo a vpravo, tak by to mělo jako teoreticky bejt, asi. Who knows? Random střela na slepo. Profit. Mohlo to být rychlejc, no, kdybych tam nemačkal random omylem na začátku. Za to máte nějaký achievement, jakože když to dáte do 6 tahů nějak, tak to máte achievement, no. Captain Obvious. Dobrý, teď to musíme jít nechat schladit. Teď jsme dostali prostě nějaké sperma nebo co. A teď to dáme do lednice. Tak, a kde jste? Kde jste, vy hnidy? A ne, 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 to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, co tu děláte, vy hnidy. Nenech se obtěžovat, jenom oběhnu. Tak, přebiju. Tady už žádná nebude, ne? Tady jsem se jich snad zbavil. No. Už jsou tu pečený, vařený. A to všechno jenom kvůli tomu, aby jsme dostali tamhle ten náramek, jo. Good, good job. Já si schválně udělám tohleto a ani jednomu z těch zombíků ustřelím tu hlavu. Jen tak, for the evils. Prostě se mi chce. Hej, ty zombíky, ta jejich práce nebaví, to si děláš prdel. Ona nezhořila tahle ta kytka, miluju. Děkuju. A ještě se jí obnovily ty cibule, jo. Haha, haha, haha. Tak to uděláme takhle. Já prostě jenom střelím a proběhnu. Co, nebudu ani plejtvat další granát. Co si myslíš, že jsem milionář? Tyjo, ty máš ustřelenou hlavu, což je dobře. To je správný postup. No je to asi nejlepší, jako i speedrunneri, asi jako spíš střelí do té bulky a proběhnou. O, čau. Mám na něj plýtvat ten jeden náboj, to... Not worth it, brácho, not worth it. Kolik máme? 27? No tak to teď získáme ještě ten náramek a pak to uložím a konec partu. Tak, rychle tam jdem. Celou tuhletu operaci proběhne. Celá tahle operace proběhne. To můžeme přeskočit, ne, tohle? Jo, skip, to je jenom prostě jako, že vám tam ruka bude dávat tohleto do ledu a zpátky. Tak, teď ještě ale tady něco je, že jo? Tady jsem něco ještě kdysi sbíral. Nějaký gunpowder nebo něco. Jo, to je dobrý, to je ten je mraženej. Počkej, tady nic není na sebrání? Ti to přímo přede... Jak to, že tam předtím nebyl ten prompt na to sebrání? Nebo jsem slepej? Já už jsem slepej. Sorry, jako. Tak. Teď to tam dáme, zničíme velkou rostlinu. Kde je, tyjo? Já jsem úplně zapomněl, že on tu je. Dobrý, on se odplazil. Tak, teď uděláme zase starou dobrou fintu tady. Se střelením rostliny do její bradavky. Kde je, tyhle? Se zase někam despawnula 2 metry pryč. No, pojď. To je dobrý, jak je to stunlock, ne? Ty chodíš? Jak to, že tu chodíte, pane? Jo, to je určitě speedrunnerská taktika, jenom někoho střelit do nohy, že jo? Protože to je nejrychlejší. Tak, teď to tam mu vlastně můžeme směle dát, ale kde ono to je? To je tudy, jo. No a pak ještě potřebujeme dojít, že jo, přes ty dvě rostliny živý, potřebujeme dojít pro tu kartu, nebo ne pro kartu, no jako jo, karta, ono tu je taková kartička, kterou zasunete do toho náramku. Jsem vás předtím klamal, že jdeme pro náramek. Ne, hnidobichové mi zase napíšou do komentářů, nejdeš pro náramek, Biohazard Jokere, jdeš jenom pro vložku do náramku, která ti změní povolení, level oprávnění, že jo. Nejdeš pro náramek, ty idioty. Když jdete za Leona, tak tady přijde Mr. X a tady je to takový antiklimaktický, tady nikdo nepřijde, jo, pro vás. Tady jste prostě forever alone. Doufám, že to tam stihnu dojít dřív, než pro mě přijdou ty kytky. Tady je modrá kytka, tu nechci. Ale ne, tady už spí, tam už spí ta kytka, viděli jste to, jo? Rychle. Rychle.
Ne, nevstávejte kvůli mě, ne, děkuju. Děkuju, děkuju velice, já odsud mizím. Pálím do prdele. Sebral jsem to, že jo, nenechal jsem to tam. Kombiné, tak máme lepší oprávnění. Jak ty ses tu vzal, nikdy tu nebyla ta kytka. To byl dobrý jumpscare tohleto. Chci ten už zpátky, asi jo, že jo. Mám ještě jeden. Jako tohle to byl dobrý jumpscare, tak v téhle místnosti nikdy nebyl tenhle ten květináč. Ještě mi řekni, že tady ne, někdo obživ. Jak se tam do té místnosti... Cože? Co si myslíte, že už je to prostě jako... Že to máte nějak natrénovaný, tady se ještě můžeme přečíst vzkaz pro level 3 oprávnění. Tyhle, to už je druhý jako nefejkovaný jumpscare, který jsem měl za poslední dobu tady v tom, ale jako já jsem fakt nikdy tam tu kytku prostě v té místnosti tam nikdy nebyla, ten pan květník. Nevím, co tomu teď zajebalo té hře. 31 minut natáčím, takže... No ale myslím, že... Ne, já to zatípnu tady, sice příští pár budeme začínat tím, že poběžíme celou cestu zpátky k tomu výtahu a přes něj, ale jo, já to tu už zašlápnu, celý ten part. No, v příštím partu se vlastně asi s největší pravděpodobností podáme pana Birkina, no, opět. A nevím, jestli do toho mám zkoušet ten Sparkshot nebo jo. Je jeden mrtvej náboj do Magnumu. To oceňuju. Počkej, tohle ještě, jo, to ještě používáme v jednom případě. Já to tu jenom takhle uložím na hulváta a příště se uvidíme. Doufám, že se vám part líbil, dobří lidé, pokud ano, víte, co máte dělat. A v příštím partu, myslím, že nás čeká ještě minimálně dva party. S tím, jak to hraju, možná i tři. Ale každopádně v příštím partu, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.